Ne. Už se zavří, že má, vole. Jaký klackem vedete tady to dolů, tu zítku, já jsem tu... Tu zítku má bez bourat, jo. Jakou klackem? Ty vole, jste mi hodil jsem tam. Nejde nějaký klacek ještě někde. To podej mi sem kolo, normálně. A nyní sleduje musu. A mu pomoct. Já vlasatec. Muza by si dal, ale... Muza, dělej, vole, máš tady špeka, vole. Vůbec to moc, jako bych na ten vlák a tam to přeskočit. Na vláku myslíš? No. A on na vlák až pojede skoč. No, jasný, ale on na vláku může skočit. Ani prokoplej, ale... Ne, neroli to, vole. Ale třeba jsou pryč. No, to přeleje. Tyhle to nejde před. Já tam lezu a ukážu ti, vole. No, to jde vidět, vole. Tak potřeba tadyhle to, takhle klackem dobrý. Ty se ti tam ten klacek dává muza. Jo, tam máš Tak tě vytáhneme na vodíčku, uděláme tady páku, tamhle přes stol, hele, přehodíme. Vytáhneme ho na vodíčku. Já už ale možná já nevím, prostě. Já si počkám, až to přelezeš a tady na tebe čeká kolo. Tady když mi to podržíte, tady když mi také podržíte. Já Vy táčím. tu košelu. Hej, když takhle, když mi to podržíte, Aši. Prosím. Zíme, podrž mi to Ty takhle. vole, Ale takhle, až to pustíte, tak to nabodná. no právě proto, vole. Víš, jak to píchá, vole. Udržíš to dlouho. Ne. Protože mi to šlo. Ne, tady jde o sekundy, vole. Proč musil, prolejzá. A jump musíš dát. Jestli mi ty vole. Teď na to volá, vole. Au! Jo. Tady vole, Peťa zase. Já už si zasloužil.